Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Assassin's Creed Odyssey, konkrétně u druhé epizody jeho prvního DLCčka Legacy of the First Blade, alias Odkaz první čepele. V dnešním díle budeme mít na programu sejmout pár žoldáků, potom jednoho člena řádu a pak se tak nějak jako uvidí. Jeden z těch vocasů je tady blízko, takže musíme přivolat Ikara, aby nám identifikoval náš cíl, který je někde... Tamhle, OK. Můžeme jít na něj. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole dát odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste dostávali upozornění na všecka moje nová videa. V popisku je facebooková stránka, kde je veškeré info o natáčení, kam též dávám odkazy na nová videjka a tak je tam odkaz na partnerský herní obchod X-Zone. Výborně. Teď nevím, jestli na mě frajer zaútočí hned konc. Nebo ne. Já si každopádně už rovnou tady nabiju tyhle ty serepetičky, pokusíme se k němu proplížit pěkně ze zádu. To úplně vybízí k tomu, aby jsme mu dali spartianskej kopanec. Super. Odemykám novou rytinu. Herpes nechutný. Teda hirpes, pardon. Oh shit. Je dole. A já se musím podívat, jestli tady náhodou není aktualizace úkolů. Jakože je. Máme tady v Achaji najít nějaký další opičáky. A prostě je pobít. Jako ona si bouře nedá pokoj a nedá pokoj. 200 metrů tímhle tým směrem. O ježišmarja, on je tamhle někde nahoře. A tak ten se proletí. Ovšem, to co mě teďka zajímá, je tamhle ta frajerka. Což je člen kultu. Někdo mě sleduje? Nemyslím si. Nazdar Fešando. Tak, předek je dole. A my už jenom potvrdíme zabití. Je to fajn zabíjet vzduch, zvlášť když vám zmizla. Tak, předek byl sejmutej, nicméně já se teďka vykoupím ze svých hříchů. Podíváme se na žoldáky. A i když to evidentně nebude zas tak potřeba. Protože jsme sejmuli tady nějakou lůzičku menší. A co se inventáře týče, tak máme určitě další náhrdelník, samozřejmě, a žoldácký dopis. Pravděpodobně budu mít dalšího kultistu k odhalení. Ne, zátoka vraků a stále nic. Sakryš, to se mi nelíbí. Já jsem myslel, že budu mít nějakou kloudnou stopu a dostanu se k němu. K tomu poslednímu. Jako zátoka vraků. Je někde tady. Znamená, že tady by někde ten frajer prostě měl bejt. Někde. Ale kde? Těžko říct. By mohl být klidně někde tamhle, že jo, ale... No, 373 metrů od nás se nachází tady nějaký frajer. OK, tak ho označíme. Portneme se na Poseidonovu sochu, ať nemusíme se škrábat nahoru. A to doslova nahoru. Vida. Frajer se bohužel nachází v té pevnosti, no. Opět. Takže bych to viděl na ořeře hoře. Tady si půjčím nějakýho meska. Tak, oslík nepůjde. Nicméně tenhle ten kůň, ano. Já si myslím, že to mi bohatě stačí. Alespoň pro teď.
Takže cíl je jasný. Přivést k nám do pekla Dortu Máchalovou nebo se nevracet. No nic. Jsme blízko cíle, přivoláme Ikara. Ten bude moc dobře vědět, kde se nachází. Že tam se na mě sesype celá pevnost, to je ten průšvih. Nevím, proč si zrovna musel usmyslet, že bude tady. Já si myslím, že to bude v pohodě, že to nebude zas taková komplikace, jak jsem si myslel. No stejně víceméně, jak tady tohle doděláme, tak si myslím, že už půjdeme fightit přímo proti bouři. Pravděpodobně. Ajant čistý. Tak pojď. Uvidíme, jak moc čistý teda seš. Tak tohle bylo hodně, hodně těsný. Blbý je, že jakmile teďka dám... Stihnu to? Ano, kradmej útok. Tak to přesílení mělo jít úplně k někomu jinému, ale co se dá dělat? Já jsem desynchronizoval, to nemyslíte vážně. To je jako v really? No, tak tohle jsem pohnojil, by the way. A to jako hodně. Teď mě zajímá, kam mě to vrátí. Jestli nějak hodně zpátky, pravděpodobně na tu sochu. O, tak to je dobrý. Děkujeme ti za ty dary, že to naštěstí rovnou tady u něj. No nic, tak tentokrát jim odhalili. Takže se podle toho budu muset zařídit. Krása. Hlavně musím dát pozor na tyhle jejich krvavý útoky. Ten lučišník mě tady prudí, ten musí zařvat. Ten musí zařvat co nejrychleji, jak to jde. Tak, dobře, tady ještě nějaký Ajas upravený. Jo, to je jeden z nich. Pravděpodobně po mně teďka půjde nějaký neřádstvo. Ó, teďka frér dostal hodně slušný kritikály. Když jsem se mu dostal dozad. Myslím, že bych se měl vyplatit ze svých hříchů a ani nebudu potřebovat, koukám. Každopádně máme pečeť Polemarchy. Ani nevím, kterýho národa, pravděpodobně spartskýho. A je čas odsaď vypadnout. Úkoly. Nejbližší, no, jsou tady dva. Je to od nás 600 metrů. A je to někde támhlenc. OK. Pravděpodobně jsou fešáci u sebe. Já potřebuji dát rychlý cestování, to znamená rychle vypadnout z téhle pevnosti. Což se právě stalo. A budu se modlit, aby chlapci jaksi nebyli v pohybu na cestě, což jaksi vypadalo, že jsou. Protože já teďka použiju rychlé cestování. A oni mezi tím odcestujou někam jinam. Což je na tom to nejhorší.
u těchto pohyblivých cílů. Tak schválně. Ale jo, je tady pořád, tak jo. Vlky necháme vlkama pro tentokrát. Přivoláme si našeho úžasného oře. No tak, šup, nasedej a jedem. Je to teda blízko domu vůdce, ale to by snad nemělo, kdo ví jak vadit. Pokud se nepřiblížím nějak extrémně moc, tak... dobře, vadí to, ono je to přímo v domě vůdce. Blbý. Ale... No nic, no, tak to tam prostě budeme muset vytřískat komplet. A dokonce tady máme ještě... Jo, aha, ta oranžovej ukazatel je, že tam je... Že tam je přímo quest. Fajn. Takže. Co pak tady je a není? Oba dva fešáci jsou tady. To bude ostrý. Plus kapitán a takovýhle ptákoviny. Takže na něj tady budeme chvilinku hvízdat. On sem přijde. Krása. Kapitán je náš. To je přesně to, co jsme potřebovali a chtěli. Teďka si poradíme i s tím zbytkem. Ach, sakra, já jsem ho nesejmu úplně, to je blbý. Naštěstí v pohodě. Super. Na tohle si musím dát pozor, no, abych příště... Abych frajera sejmul opravdu na jednu ranu. To bychom měli dalšího fešáka. Tamhle nějaký strážný jde. Přivoláme ještě jednou Ikara, ať to tady pro jistotu ještě jednou obhlídne. A jo, vypadá to docela v cajku. To znamená... Sejmeme prvně tuhle hlídku tady nahoře. Pak sejmeme tady fešáka, který si tady někde sedl pod nama. No a půjdeme na ty dva popičáky tamhle. No nic, nedá se svítit. Frajer, co tady rozdává poizny, to se mi právě vůbec nelíbí. OK, dáme teda znova poizny. Pokusíme se... na tohle pozor, na tohle velký pozor. Dokud máme energii, tak se toho pokusíme využít. OK, takže Proktos, měsíční král. Byl sejmut. A jo, a tenhle je taky tuhej. Paráda. Žoldáci poražení, nádhera. Měli bychom mít klid, teoreticky. Ke Falonům myslitel. Kolik za to dostaneme expů? Nože ve tmě kompletní. 35 tisíc jenom? No, žádná sláva, popravdě. Tekme se ma divoženka, objevuješ nového žoldáce. Co? Že by po mně někdo šel? Zatím ne.
Ale schválně se podíváme na ty žoldáky a je to tady 58. Xander král jedů. Tak na toho ještě zdaleka nemám, evidentně. A to pravděpodobně jsou žoldáci jakoby top. Takže musím nazbírat levely, abych se vůbec k takovýmhle frérům mohl přiblížit. Taková 58. by mi teďka pěkně natrhla. No však víte. Tak, mrkneme se na úkoly. Inventář, no dobře. Rozpálíme to. A už tady máme opravdu jenom přímo členy řádu plus ticho před bouří, takže není co řešit. Mrkneme ještě na lodičku, která je teda vylepšená, OK. Asasínky. Válečníci. Moc pěkný. Ale já si tam nechám ty asasínky, ty jsou stejně nejlepší. Areovy stoupenkyně, kultisté, kde jsou tady asasínky, super. A my teďkonc potřebujeme zajít za Dariem. Spravit ho o úspěchu předchozích misí. No a možná tady už budeme mít vyloženě fight s bouří. Akorát ji teda nesmím sejmout. Protože jsem slíbil, že ji dovedu mamče. Nicméně pokusíme se. Nevím, jestli jsem ji vyloženě sliboval, že ji přivedu, ale pokud by to mělo být stejný jako s Deimosem, že je tam možnost ji nějakým způsobem překecat, tak to zkusíme. Protože ne každýho záporáka musíte nutně zabít. Zvítězit nad ním můžete i tak, že ho dostanete na svou stranu. Tak fajne. Co pak to tady je? Jasně. Takže ne, že se máme setkat s Dariem, ale s Natakem v lodním úkrytu. A ono je to jedno, podle mě tady Darius je taky. No jasně, jsou tu všichni. OK. Tak, co pak to tady je za spolek? Good, we're all here. We've done everything we set out to. Now, to get the stranded people out of Achaea. The Tempest is on her way to install the Chimera's breath on the Skila. But we have the Chimera's breath now. The Tempest will never know what hit her. Without the Chimera's breath, she doesn't stand a chance. I am Poseidon's chosen, after all. What? We'll surprise the Tempest. Barnabas and I will launch a sea attack. Using the Chimera's breath to disable the Skila will be our best chance to get everyone off the coast. The merchant ships? The destruction should buy time for them to leave. Natakis and I will make sure everyone is on board the ships. This is our chance to leave Achaea. If the Order knows both of you are on those ships, you'll be in trouble. If you're caught on the water, you'll have no way out. What do you think, Natakas? It's our only chance. You have to take it. We will. We'll need somewhere to stay until then. Somewhere that won't raise suspicion. I know just the place. A house on the hill near Dime. Let's go there now. No dobrá. Look at this place. It belonged to a friend of mine. He tried getting out of Achaea, but he didn't make it. I need to prepare the others. See you too soon.
There's something about this place. It's a beautiful place. Peaceful. I know. Too bad we won't stay. Bude tady rozdávačka. So, what's next? Jasně, že bude. We'll probably keep running, as always. At least there's wine. At least there's wine. What have you done? Stop it! That's how I grew up. But seriously, your father is a very capable man. He is, but emotionally, he is hard to open up. It's hard to make friends for people like us, living on the move as we do. Oh. We've met each other. To our friendship. To our friendship. Malaka. Malaka. This reminds me of when we met in Macedonia. We ate boar beneath the stars. It was the first time in a long time that I felt home. I haven't felt that since. Until tonight. Then let's make the most of it. I should find Darius and the others. The stranded people are probably at the docks already. Setkej se s Kletou poblíž Dime. Dobrá tedy. No, 500 metrů, OK. To bychom měli zvládnout docela dobře. Ovšem, pokud tady nebudou nějaký komplikace v podobě skal, z kterých budeme muset skákat. Furt tak jako čekám na tu pořádnou námořní bitvu, ale zatím se jako nic neděje. Ale to je takový to ticho před bouří, přesně jak je název toho questu. A pak ta bouře přijde. No, tohle nevypadá na adresty, tahle loď, ale možná bude přepravovat ty lidi. Friends. It's probably the last I'll ever see of them. The last time I saw my Phil, we were arguing. We always did. I wish I had told her how much she meant to me, how proud of her I was. Now that she's back, I'm scared I won't recognize her. Real connections with people are rare, Cassandra. We shouldn't be too quick to let them go. Real connections are hard to find. I may be letting one go right now. I don't know. No tak doufám, že tady nebude teď scénka, kdy... Wow. Captain! What's going on? A massive fleet has gathered nearby. They seem to be waiting for something, but we don't know what. Na tu loď. The Tempest. This ship. These people. She knows. Somehow she knows.
They're going to kill us all in one swift blow. We won't be destroyed. I'll sink every last ship. How? Barnabas, ready the ship for battle. And the Himera's breath. Aye, Captain! She's ready to go! Let's send this storm straight to Hades! Latakis and I can handle things here. Good luck, Cassandra. Barnabas should be on the Adrestia by now. I need to hurry. Výborně, máme se nalodit na Adrestii. Wow, nádherný to útes tady. No, moc korálovej není, ale vypadá to tu pěkně. Leviatanův chřtán, naloď se na Adrestii. OK. Here they come. Captain, the Chimera's breath is prepped and at your command. Je připravený, nicméně nemáme ho nabitej. Což je blbý. Ready your bows! Tak, pojďte, chlapci. Štípne to jenom trošičku. Sakra ti ale vydržej. Tak, pěkně ho podpálíme. Jo, vaj, trošku jsme to schytali. Hlavně tady nesmíme nabourat piráty, protože... Čekej, oni jdou po mně taky. To je jako vážně. Jo, vaj, to bolelo. Tak jo. Potopíme teda všecky. Teda, ale docela mi dávají popravdě. To je ono, nakotlíte ty svoje lodičky. Sakra, měl bych se trošičku víc vzdálit, protože jako docela dostávám. Archers, we need you! Release! Faster! I think they are going to rob us. Commander, ship's damaged. Jako dostávám, hodně slušně, no. OK, máme tady desynchron, tohle se lehce nepovedlo. Sakra, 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 jak na ně? Je jich tam hodně, jsou fakt rychlí, o tom žádná. A spíš bych to měl asi zkusit vykrejvat. A jak bylo vykrejvání, si kvéčkem? No jenže tamhle jsou ty piráti zase, že jo, to je... Uvidíme, co dokáže, no. Archers, take your marks! Salvage nearby! We'll show them! Jen si pojďte. Spears! Yes! Right weapon will expose! Varnish! Dobře, jedna je na hadry. Everyone to your positions! Ježiš, kdo to tady do mě bourá? No, zas ty piráti tady. Já se z nich zblázním. Tak, pojďte vy neřádit. Teda ale dobře jsem mu spálil tím ohněm. Uhohoho. Tak, uvidíme, co to udělá s tou větší lodičkou. Ohohoho. Tak ten oheň je fakt ničivej.
Ten oheň je opravdu, ale opravdu dost ničivej. No a teď už to jenom potopit. Jednu po druhý. A pak jedno finále tamhle. Žádné naloďování nebude. To neexistuje. Jo, dvě ještě žijou. Nádhera. Sakra, jsem se trošku zamotal. Tak jo, jdeme na tebe, mrcho. Moc pěkný. Dobře, tahle loď je na hadry. Alespoň myslím, a teď už jenom tuhle nic. No, není to pěkný, není to vůbec pěkný. Znič flotilu bouře. Jako flotilu zničíme. Ovšem... Proč jsou ty lučišnice tak slabý? To absolutně nechápu. Podržením Q se zapřeš, jasný. Tak to otočíme, potopíme to. Koukám, začíná se nám stmívat, takže evidentně finální bitvu budeme mít, pokud nějaká bude, v noci. Nádhera. Flotila je na hadry. Look at the size of that thing. She's on there. The Tempest, Filla. She's on that ship. Jo, to bude ona. A má sebou doprovod. To se mi nelíbí. Tak fajn, ujmeme se velení a jdeme na to. K sakru, a už jde po mně mrcha. Hnedka to otočíme a pořádně jí propereme řeckým ohněm. Dobře, tamhle ta je na hadry. A zrovna tady začala i bouře, jo? Jaká to náhoda. Dobře, jedna je na hadry. Potopíme ji, ať máme... Ať máme nějaká HPčka. Podpálit plachty. Faster, harder. To je ono, jen pojď, mrcho, jen pojď. No, s tím ohně bych to neměl zase tak jako přehánět. K sakru, ta je fakt ostrá. Oh, lala, to bude bolet, to bude bolet. Ani ne. Potřebuji sejmout támhle tu. Už ji skoro mám. Budeme se krýt. Dostřelím na ní. Jo, dostřelím. Super. Proč nemůžu? Aha, už vím, proč nemůžu. A teď najdu do toho ohně, ne?
to bolí. Hang on tight! Light them up! Everyone ready for impact! Potřebuji potopit tuhle tu malou, abych získal životy. We're at maximum speed! Watch out! Doufám, že mi nebude bránit. Jakože nejspíš bude. Here we go! Musíme se takticky krejt. A pak to bude dobrý. Ale jestliže je tak velká ta loď, tak nebude mít dobrý balans. Tak pojď. A máme ju. Počkat, byla na té lodi nebo je tady? Hey, you okay? You need help. You need. Oh, cože? I don't need anything. Tempest, neither of us has to die. You! Amorgus told me all about the Tainted Ones. It is not your fault you were born as you are, but it is your fate to die like the rest. I will do what the Order needs done. Fila! You! What are you doing here? There's so much I want to say, so many things. Please, give me a chance. You had your chance. You had years. I had to protect you. I was drowning. Who do you think pulled me out? You? The Order is my family. You are just a memory. My past. You'll never be one of them. You're a tainted one, Fila. What? I know what I am. Amorgus gave me purpose. Guided me. I'm no monster. I am the Tempest. You're too far gone. You're Amorgus's puppet. Can't you see that? No. We might be tainted ones, but that doesn't make us who we are. No. I control my fate. I control my future. Please, Fila. Let's just talk, you and me. Forget everything here. Come with us. Já mám právě strach, že když řeknu, aby šla k ní, že ona ji zapíchne. She needs you, Cleta. Please! You still have family! You still have me! Mater! You're my daughter, Phil. I should never have pushed you away. I have always been so... Mother! This is all your fault, Eagle Bearer! Your fault! I'll carve you from the face of this world! Takže možná, kdybych... zvolil tu možnost, že bych řekl, ať se drží zpátky, tak ví ten voják,
nesejmul a ona by se nenakrkla kvůli tomu, takže... No nic, taky budeme muset zneškodnit. No tak jako životu má požehnaně frajerka, o tom žádná. Hodíme tam poizny a jdeme do ní. No lala. Ona podpaluje mrcha. To se ani nedivím. Výborně. Je potřeba tam nahodit zase poizny. A máme ju, no. Get up! Complete your mission, Tempest! It's the will of Amorgus! We are not your enemies, Vila. The Order think they can control you, that you are nothing more than an instrument who kills on command. Be more than that. Don't let them take away your humanity. Stand and fight! Tak ten meč hoď. Mother, please don't die. I have... There's still so much I need to say. You're my daughter, Phil. I have always been... so... Sandra. There is no simple life for us. Only death. I always knew it would end like this. Father, the waters are open. We should get out while we still can. Já si schválně zkusím tu druhou možnost, kdy jí řeknu, ať se drží zpátky. Uvidíme. There is an attackers who will be leaving soon. I should see them before they go. Takže předek byl poražen, získali jsme lví soud plus nějakou rytinu. Jop, bouře poražená. Akorát teda, ještě nemám posledního z nich. Což je blbý. Domov. Setkej se s Dariem a natakem v přístavu. OK, setkáme. Darius and Nataka should be safe now.
Grigold can cause them no more pain. They can finally leave safely. It's a good thing. Hey, Eagle Bearer! Over here! Tak, co pak, pánové? No dobře, mám se s nima setkat, ale nějak jako... se nic neděje. Se to baglo nebo jak? Aha, on je tady totiž vlk. Sejmeme vlka. A teď už snad možná. Jop. Ježišmarja, co to má s obličejem? Co to má být? You once told me of a dream you had. A simpler life. A small stall in the Agora, fishing with your son. I remember. Are you going to do it? I might. Someday. Boat sailing with or without you. It's now or never. Cassandra. Darius. Si to není krev od toho vlka, jak jsme ho tam zabíjeli. Že je ohozenej. So, this is it. This is it. Real connections with people are rare. We shouldn't be too quick to let them go. Stay. Please. I wonder if Darius has kept watch all night. Better say good morning. Sakryš, to je mé dlouhej epilog. Takže nakonec mají rodinnou idylku, jo? You really don't sleep, do you? The soft kiss of the breeze. The smell of the ocean. Why should I sleep? I'd miss it, Cassandra. I'd miss all of it. The hungriest warrior in the Greek world has ravaged our milk and bread supplies again. Already? I restocked less than a week ago.
His appetite may consume us all. More milk and bread it is, then. I'll go by the usual. Double. But here. I was supposed to pass these to the merchant, but I got carried away with the, He has that effect on people. I'll deliver this for us and, buy double the usual. The agora should already be open. Be home soon. Doruč košík se zbožím obchodníkovi. Co má tohle znamenat? Ještě furt jako žádnej finish? Hrozba řádu už je téměř pryč a tak Cassandra vyhledala Daria, aby se dohodli na dalším postupu. No dobrá. Milk and bread coming right up. Kam to máme vodný? Tamhle dolů. Já právě ču, že se stane nějaká menší tragédie zase, protože se mi to nějak jako nezdá takhle, že by to bylo takovýhle happy end, ale kdo ví? Fish, Cassandra? Cassandra! How's my favorite customer? Tired. Hungry and tired. It was the same for me. Enjoy these years. I will. I am. Anyway, here's what Darius owes you. We'll need double the usual. Milk and bread, please. About the bread. I ran out of wheat. I was supposed to fetch some from the farmer down the road. Perhaps you could help me with that. Přinesu jí za slevu. For my favorite merchant, anything. Thank you, Cassandra. I'll be back from the farm soon. It's not too far away. Oh, no thanks. Ugh. How can this fish be so stale? I live by the sea. The wheat farm isn't far. This'll be quick. Zajímavé. When's Elpidios visiting me? Soon enough. The merchant sent me to pick up his wheat. Excellent. It's right there by the fence. Dobrá, pšenicu teda máme. Doručíme ji našemu nejlepšímu obchodníkovi. Here you go. Your wheat. I'll make the bread right away. Can't leave my favorite customer waiting. Here you go. Bread fresh from the oven and milk straight from the goat. I'll see you sooner than I'd like to. This stuff won't last long. Sometimes I think Elpidios keeps my whole business running. It's very possible. OK, tak tohle bychom měli. Košík vemem. A vrátíme se domů. Samozřejmě s kratkou. Naštěstí nějaký zbraně máme stále u sebe, takže pohodička, klídeček, kdyby nás napadl nějaký vlk či medvěd, tak se snad ubráníme. Co to tam bylo vzadu za postavy? Bo se mi to jen zdálo? Ježišmarja, svišť! How is my Elpidios? How's my son? Tež má žlutá očka.
He missed his mater. And she missed him. Promise me, Cassandra. This is our life. This is our home. Do you remember Macedonia? Of course. Walls of dust and flame, the huntsmen. I remember you, Natakas. Only you. Home isn't a place, it's people. It's us. As long as we're together, we're home. Něco podobného zaznělo v Thorovi. You know, that's where your mother grew up. Kefalonia. Right there. But it wasn't until I came here, until I met you, that I truly felt home. Kleta and Fila on the beach that day, they couldn't escape their fate. It always ends in blood. My family ran for so long, but maybe some things can't be outrun. Whatever storm rolls in, whatever Amorgis and the Order are planning, I swear to you, I swear to our son, I will keep us safe. This fight we have with the Order, this war, it's not going to be won in my lifetime. Or yours. Maybe I was foolish to think it could be. But fate does not define us. Our actions do. Our little Leonida spoke his first word today. What? I didn't hear. That's not possible. What did he say? Grand Pater. Or maybe he burped. It's hard to tell at his age. Who's my genius grandson? Who's just like his grandpater, Darius. Jo, takže přece je tam někdo sleduje. Is there anything more beautiful than this? A simple life. A sakra. Get word to Persia. Send the fleet. Send everyone. By your command, Amorgis. I'll see you soon, old friend. A sakra, co pak se to tady děje? Zajímavé. Úspěch byl odemčen Growing Up. DLC nové jitro. OK. Takže nakonec ten frajer, kterýho jsme zachránili, je spolčenej tady s... řádem. Ulala, to je docela nepříjemné. Nicméně další z kultistů. Nebo ne další, ale jeden z kultistů nám ještě chybí. Ten je někde v zátoce vraků, takže ho budeme muset najít. Každopádně zdá se, že DLCčko je asi... finish. Není úplně finish, prostě musíme ještě najít toho posledního opičáka a sejmout ho. A teprve pak to bude finish. Každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a třeba u třetí epizodky, pokud bude, nebo u druhého DLCčka ze hry Assassin's Creed Odyssey se budu těšit. Čau. Voilà. Takže když otevřeme, zjistíme, kdo to je. What is life if you can't have the best and be the best? I wouldn't know. Sophos dohodce řád bouře. Dáme ho sledovat. Takže poslední z těch, z toho řádu předků, alias stopa o něm, byla přímo tady v zátoce vraků. A tady nahoře na tomhleto, na týhletý rozbitý lodi. Nicméně on samotný je až někde. Ve městě, takže se tam portnem.
A rychle ho sejmeme a budeme to mít komplet, no. Dobrá, další předek teda je někde... Tady a zdá se, že je malinko hlídaný. Co se mi dvakrát moc nelíbí, protože v momentě, kdy podle mě vběhnu tady sem konc, tak... Potvrdit. Dobře, potvrdili jsme tedy zabití předka a máme posledního z nich. Sophos, dohodce. Řád bouře, kompletní. Tak to má být, tak se mi to líbí. Po trošce boje, tady s místní army, která tu byla. Máme aj tenhle ten, tuhle tu část hotovou. No a my máme samozřejmě počkat, jak se vyvine náš odkaz. Tak tedy budeme čekat.